Čau všichni, já vás zdravím. Moje jméno je Jordy a vítám vás u mého dalšího videa. Jelikož byly ohlasy na první díl série konspiračních teorií velmi slušné, budu v tom pokračovat. V dnešním díle si řekneme něco o tajných společenstvích. Ještě než začneme, chtěl bych vás poprosit, abyste tohle video sdíleli ve stories na Instagramu a označili mě tam. Tohle je pro mě nejlepší odměna za tu práci, kterou do toho dávám. Jen tak pro zajímavost, abyste měli přehled. Poslední video o reptiliánech jsem dělal 9,5 hodiny. Mám od vás dost pozitivních ohlasů, za což jsem moc vděčný, ale tím sdílením mi můžete tu podporu dát najevo ještě více. Moc vám všem předem děkuji a teď už se jdeme pustit na video Tajné společenství, Lebka a kosti, Ilumináti, Zednáři a Ku Klux Klan. Tajné společenství jsou předmětem mnoha konspiračních teorií, stejně jako námětem řady uměleckých děl. Z většiny případů se jedná o bratrstva a jejich členové se pak označují bratry. Často také, alespoň podle konspiračních teorií, provádějí tajné, veřejnosti nepřístupné symbolické rituály. Historie tajných společností je dlouhá, sahá až do antiky. Ve středověku začaly konspirační teorie s nimi operující a tajné společnosti byly pronásledovány. V Polsku je dodnes ústavou zakázáno fungování společností, které utajují svou strukturu nebo členstvo. Mnoho z nich vzniká mezi studenty, zejména v americkém prostředí, například Lebka a kosti, anglicky School and Bones, tajná společnost smetanky na Yale University. Společnosti mohou mít různý účel. Nejčastější jsou tajné společnosti charitativní, svobodné zednářství, osvícenské ilumináti a politické Ku Klux Klan. O těchto tajných spolcích si dnes něco řekneme. Lebka a kosti, anglicky School and Bones, je tajný spolek na Yaleově univerzitě ve Spojených státech. Byl založen na půdě univerzity roku 1832 americkým obchodníkem, pedagogem a politikem Williamem Huntingtonem Russellem. Jehož předkem byl Noah Diech Russell, spoluzakladatel univerzity. Členem spolku se může stát pouze student 4. ročníku, navržený stávajícím členem. Členové této skupiny často pocházejí z prominentních rodin. Velmi často jde o potomky politiků či jiných vlivných osobností. Členy klubu byli v minulosti například bývalí američtí prezidenti William Howard Taft a George Bush. Klub každoročně přijímá 15 členů. Členové jsou nazýváni Bonesmen, neboli muži kosti. Nejposvátnějším místem klubu je budova nazývaná Hrobka v New Haven v Connecticutu. Stavba nemá okna a pochází z roku 1856. Název School and Bones pravděpodobně pochází z tradice věšet si na dveře kaple v kampusu, kde se zpočátku klub scházel. Lebku a dvě skřížené kosti na znamení, že si nepřejí být rušení. Lebka a skřížené kosti měly původně znamenat řád smrti. Ilumináti. Překladu z latiny osvícení je název tajné společnosti, která existuje již od pradávna. Tato společnost vznikla někdy ve 14. století. Byli to matematici, přírodovědci, astronomové. Byli oddáni vědě a zabývali se nepřesnostmi v církvi. Jenže to se Vatikánu nelíbilo a tak je církev začala pronásledovat a zabíjet, což je vehnalo do ilegality. O iluminátech existuje mnoho teorií. Většina z nich jsou ovšem pravdivé. Na počátku jejich vzniku nebyli nebezpeční. Časem jich ale přibývalo a jejich moc postupně nabírala na síle. Nyní se objevují především ve školství, zdravotnictví, bankách, médiích a vládě. Ilumináti mají pod kontrolou nejen téměř celou světovou burzu, důležité bankovní systémy a vládu v USA, ale i Britskou národní banku a další důležité systémy. Nejspíš jste si už všimli, že ve světových médiích se objevují věci, které jsou z 60% blbosti, lži a tak dále. Ale napadlo vás už někdy, kdo za to vlastně může? Kdo určuje, co se objeví v médiích a co má být zamlčeno? Když už jsme u toho zamlčování, podobně je to i se školstvím. Vše, co se píše v učebnici dějepisu a co učí ve školách, rozhodně není pravda. Některé informace jsou zamlčeny, některé utajeny. Pokud si ale myslíte, že se ilumináti ukrývají před světem, vyvedu vás z omylu. Jejich symboly jsou opravdu na mnoha místech. Ukazují nám tím snad svou moc? Nejznámějším symbolem je jednodolarová bankovka, teda spíše její levá strana. Konkrétně pyramida s odděleným vrchním trojúhelníkem, ve kterém se nachází vševědoucí oko, jeden ze znaků iluminátů.
Dalším důležitým znakem je pentagram, který je také ukryt na jednodolarové bankovce. Svobodné zednářství. Je to uzavřená, veřejně se málo prezentující mezinárodní organizace, která je zasvěcena společnému cíli skrze rituály a obřady. Zednářství oficiálně vzniklo v roce 1717 v Anglii spojením několika lóží. Takzvané lóži se setkávají takzvaní bratři, kteří tvoří bratrstvo a přijímají nové členy na základě kooptace během iniciačního obřadu. Utajené konání těchto bratrstev mělo mít jako hlavní cíle uskutečňování sociálně spravedlivé, rovnostářské společnosti a konání dobročinnosti. Zednářství je obředené řadou mýtů a je oblíbeným tématem příznivců různých konspiračních teorií. Zednáři mají různé symboly, například Bibli, úhelník, kružítko, kladivo, zednickou lžíci, krychle, hvězdu, dva sloupy, lebku, také měsíc, slunce a vševidoucí oko. Dále zástěru jako symbol čistoty a nevinnosti, která odkazuje na dřívější fyzickou práci a bílé rukavice. Ku Klux Klan je název řady bývalých i současných tajných a militantních organizací, původně pocházejících z jižních států USA. Ku Klux Klan jako organizace existoval ve třech různých obdobích dějin USA. Takzvaný první klan se ve druhé polovině 20. století dopouštěl proti politicky angažovaným Afroameričanům a jejich spolupracovníkům fyzického násilí, útoků či vražd. Tyto události pokračovaly až do období kolem roku 1872, kdy byl klan potlačen. Všechny tři klany se snažily prosadit očištění americké společnosti a byly považovány za pravicové extremistické organizace. Tyto organizace prosazují nadvládu bílých, rasovou segregaci, antisemismus, rasismus, antikatolismus a odpor k nebělošskému přistěhovalectví. Jejich hlavním cílem jsou Afroameričané. Ve třech všech érách klanu bylo členství přísně tajné a proto se celkové počty členů často zveličovaly. Tohle byl konec videa, já doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, určitě mi dejte like, jestli chcete i další takové videa, dejte mi odběr se zvonkem, hoďte mi follow na osobní profil na Instagramu, nezapomeňte mě sdílet, budu vám za to moc vděčný a hlavně mě označujte. A ještě bych chtěl říct, že doufám, že se vám líbí i takový styl videí. Sice to nebylo úplně strašidelné, ale myslím si, že jste se zase dozvěděli hodně informací, které vám třeba trošku změní přemýšlení o tom celkovém světě, o tom, jak by to tady mohlo fungovat, nebo jak to tady funguje, protože já osobně si myslím, že to určitě nefunguje tak, jak se ten svět tváří. To bude asi vše k dnešnímu videu, já se s váma loučím a vidíme se příště, ahoj.